Yes. Včera ležené jak svině, teďka musím být takový brutální kopec. Ale já jdu s kratkou. Jsi s kratkou jak svině. Čus lidi, je září, jeden z posledních leteckých dnů, takže se vydávám do Beskyd, pustím si k tomu nejlepší song, Qatar Airways Boarding Music. A můžeme jet. Do popisku vám hodím odkaz na tenhle song, je úplně krutej a boží. Jsem dojel na ono místo, tam se teďka musím dostat. Tam už lítá plno lidí a sem nahoru se musím dostat, takže tak hodinku si myslím. Jsem naležený jak svině, teďka musím být takový brutální kopec. Jsou tam pavučiny? Brudíme se tady úplně v lese. Normálně lidi chodí tady po téhle cestě, nebo po této, ale já jdu s kratkou. Jsi s kratkou jak svině. Ty vole. Mám teprve půlku za sebou a teďka už je to takový docela dobrý výhled, ale stejně ještě musím hodně ujít. Zapomněl jsem si GoPro, nebo držák na GoPro, takže nemůžu natáčet let, to je úplně průser jak svině. Ještě, že mám aspoň mobil a držím to teďka jednou rukou tady a druhou natáčím, takže je to hard. Takhle to držím. Tam borečci lítají. 150 metrů nad tím startem zatím. Přesně podle varia 118 teďka, ale už jsem byl výš, teď jsem zase klesl. Takže to vypínám a jdu lítat dál. Zkusím doletět někam dál třeba.